Dobrý den, přátelé. Je 8. prosince, jsme na začátku druhé poloviny týdne, takže je čtvrtek a před námi je monitor. V tento den, 23 dní před koncem roku, slaví své jmeniny Květoslavy. Květoslava je jménem, ze kterého zcela jistě cítíte vůni květů. Nositelky jména jsou doslova květinové ženy, voňavé a přitažlivé jako neodolatelné květy. Toto křestní jméno se vyskytuje i ve zkrácené verzi květa, ale také kveta. Příbuzná jména jsou jména květuše a květomila. Jméno má i mužský protějšek ve jménu Květoslav. A jména jako Kvetoslava se vyskytuje i na Slovensku. Srbská verze Cvetislava či Cavtislava a bulharská Cvetomira. Z předchozího je zřejmé, že se jedná o slovanské jméno, které vzniklo překladem původně latinského jména Flora nebo Florentia. Některé teorie původu ho spojují také se srbským jménem Cvetislava. Stejně jako jméno Flora se i jméno Květoslava také zkráceně květa překládá jako kvetoucí, květinová, květinami oslavovaná, anebo ta, která oslavuje květ. Květoslav je u nás 22 921, takže se jedná o 60. nejčastější jméno u nás používané nebo oblíbené, to podle toho, jak si to vyložíte. A spolu s květoslavami má dnes svátek ještě Teobald a Tybold. Když jsem chtěl udělat krátký seznam toho, co se u nás událo v průběhu dějin 8. prosince, tak jsem měl pocit, že se čas zastavil a neudálo se nic, co by stálo za zaznamenání. Takže dnes se podíváme do historie jen a pouze do té zahraniční. Mezi zajímavosti například patří to, že v roce 1792 byl Henry Lawrence první člověk v USA, jeho tělo bylo spáleno v krematoriu. V roce 1864 papež Pius IX vydal protimodernistickou encykliku Quanta cura a spolu s ní Syllabus omilu. O pět let později, roku 1869, začal první vatikánský koncil. V roce 1941 v průběhu druhé světové války USA, Čína a Nizozemsko vyhlásili válku Japonsku po jeho útoku na Pearl Harbor. A v témže roce Japonsko napadlo britskou kolonii Hongkong. A ještě jednou rok 1941. Je nutné si připomenout, že 8.12. byl zřízen vyhlazovací tábor Chelmno, německý Kulmhof. Roku 1980 byl v New Yorku zastřelen hudebník John Lennon. A v roce 1991 došlo k setkání ruských, ukrajinských a běloruských představitelů, kteří se dohodli na vytvoření nové organizace Společenství nezávislých států. A nakonec tohoto okénka jsem si nechal rok 2004 a oranžovou revoluci. Opozice ukončila protesty na náměstí nezávislosti v Kijevě a v dalších městech. Zrušila také blokády vládních budov. No a pak si to vynahradila o deset let později. Teď ještě dodám informaci o tom, co naměřili v průběhu věků v pražském Klementínu. V roce 1875 to bylo minus 21 stupňů Celzia. Pěkný krůt, jak by řekl Vlastaborian. A nejtepleji pak bylo v roce 1914, kdy teploměry vystoupaly na plus 13,4 stupně Celsia. Tím můžeme úvod uzavřít a pustit se do mediálních vod. Tak věřme, že se příliš neušpiníme. A dnes začneme opět doutnajícím konfliktem mezi Řeckem a Tureckem, přičemž jako zdroj informací použijeme vzgliad RU. Autorem článku je Evgenij Krutikov. Turecko hrozí obsazením významné části Řecka. Řecko přesunulo obrněná vozidla na ostrově Lesbos a Samos v Egejském moři, které mají demilitarizovaný status. Turecko pohrozilo Řecku obsazením řeckých ostrovů v Egejském moři. Dříve prezident Erdogan připomněl Atenám osud řeckého obyvatelstva v Izmiru, které Turci zmasakrovali. Ropná zácpa tankerů ve středozemní moři je také součástí sporu mezi Ankarou a Atenami, který se v posledním roce prudce vyostřil. Jak velké je riziko, že strany přejdou ke skutečnému nepřátelství? Kdo se je vítr sklidí bouři? Buď Řecko ustoupí a bude dohody dodržovat, nebo Turecko zakročí. Jedné noci a nečekaně řekl novinářům turecký minister zahraničí Mevlut Kavusoglu: Turecká strana má tendenci vyhrožovat poeticky. Pokud jde o noční návštěvu, podřízení cituje svého nadřízeného. Turecký prezident Erdogan při návštěvě Srbska prohlásil: To není sen. Když jsem řekl, že můžeme přijít náhle jedné noci, znamená to, že až přijde čas, můžeme přijít náhle jedné noci. Skutečnost, že Řecko ostrovy okupuje, Turecko nezastaví. Ve správný čas podnikneme potřebné kroky. Může to přijít náhle a v kteroukoliv noc. Kavusoglu rozvinul tuto myšlenku. Turecko může spochybnit svrchovanost řeckých ostrovů v Egejském moři Činy. Nikoli pouze slovy o jejich okupaci řeckém, ale pouze v případě, že se Řecko nevzdá rozmístění své výzbroje na nich. Ankara nebude ignorovat hrozby, které jsou jí adresovány. Ateny musí dodržovat dohody, nebo Turecko přijme nezbytná opatření, zhrnul Kavusoglu. Turecké ministerstvo obrany již dříve oznámilo, že Řecko přesunulo obrněná vozidla na ostrovy Midily, což je Lesbos, a Sisam, Samos, v Egejské moři, které mají demilitarizovaný status. O stejném incidentu hovořil i Erdogan. Ateny zaplatí vysokou cenu, pokud budou nadále provokovat tureckou armádu. Chci Atenám říci jen jedno: nezapomeňte na Izmir řekl také během návštěvy Festivalu letectví, vesmíru a technologií, který se konal v tureckém městě Samsun. Zde to opět přehnal se svými velkolepými metaforami, neboť jen čistě administrativní překážky bránili světovému společenství uznat tzv. maloazijskou katastrofu, masakr lidí v Malé Ázii v roce 1922 za genocidu řeckého národa. Na svém vrcholu Atatyrkova armáda vyhladila řecké obyvatelstvo města Smirna, dnes Izmir. Není to dobrá metafora, ale Erdogan je vášnivý muž. Kromě toho se v Ankaře obecně věří, že se řekové z Malé Ázie zabili a utopili v Egejském moři, stejně jako arméni před nimi. Co však nyní vyborcoval turecké vedení natolik, že opět vyhrožuje válkou svému západnímu sousedovi a dalšímu členovi NATO a hází do placu zmínky o genocidě? V uplynulém roce Řecko nepřetržitě provádělo vojenská cvičení, někdy samostatně, někdy jako součást NATO a někdy s podpůrnou skupinou, která se v dané situaci vypěstovala všeobecnou nechuť k Turkům. Jedná se o Kypr, Egypt, Izrael a Arménii. Hlavním důvodem tohoto překvapivého spojenectví byly plány Ankary na rozvoj plynových polí ve sporném šelfu ve Středozemním moři a také tradiční hrozby vůči Kypru. Egyptiané se zapojili také proto, že mají v Libii své vlastní zájmy, které se překrývají se zájmy Turecka. Zhruba řečeno, Káhira podporuje maršála Khalifa Haftára, zatímco Turecko vysílá bezpilotní letouny k jeho odpůrcům. Řekové během cvičení nad Egejským mořem téměř sestřelili tureckou stíhačku F-16. Turecký pilot byl na letecké misi NATO a řecká protizdušná obrana na ostrově Kréta ho osvítila radarovým naváděcím systémem S-300. Atény byly opět bombardovány poetickými hrozbami odvety. A nyní řekové společně s egyptskými komandy nacvičovali obojživelné vylodění, včetně vylodění volným pádem a omylem, a omylem v úvozovkách se vylodili na ostrovech Lesbos a Samos, přičemž do akce zapojili i obrněná vozidla. Lesbos a Samos, stejně jako ostrovy Dodekanés a Chios, jsou svrchovaným řeckým územím. Podle Lozánské mírové smlouvy a jejich následných revizí se však jedná o demilitarizovanou zónu, v níž mohou Atény držet pouze pohraniční stráž. V Egejském moři neexistuje žádná zcela vymezená hranice ani vodní, ani vzdušná. Velké a strategicky důležité ostrovy Lesbos, Chios a Samos se nacházejí v blízkosti tureckého pobřeží Malé Asie. Vymezení vodního prostoru zde není podle známých mezinárodních pravidel možné. Pokud se bude dodržovat pravidlo 12 mílové námořní zóny založené na řecké svrchovanosti ostrovů, promění se Egejské moře v řecké jezero. Pokud je 12 mílová linie vedena od tureckého pevninského pobřeží, jsou ostrovy obklopeny tureckými vodami a jejich spojení s Řeckem je přerušeno. Stejně je to se vzdušným prostorem, který se snažili vymezit už ve 30. letech, pak přišli Němci a Italové a začali se nudit. V důsledku toho řekové stanovili 6-kilometrovou zónu odpovědnosti, což je pro Turecko kasu zbeli. Neuplyne rok, aby nebyl někdo sestřelen, což předurčuje spěch ruské protizdušné obrany jako je systém S300 v obou zemích. Mimochodem, Neil Erdogan, stíhací pilot, který byl v roce 1996 sestřelen řeckým Mirage, je v Turecku považován za národního hrdinu. Malý ostrov Agios Efrastratios se stal společným hřbitovem řeckých a tureckých pilotů, a naprostá většina z nich jsou tzv. taktické provokace ze strany Turků. Jejich stíhačky F-16 létají do řecké zóny odpovědnosti, kterou Ankara považuje za svou vlastní. Před příchodem ruských systémů protizdušní obrany do řecka to vše končilo klasickými leteckými bitvami. Nyní stačí turecké stíhačce nainstalovat radar, aby letěla na východ s přídavným spalováním. Poté se z Ankary začnou ozývat výkřiky typu Přijdeme v noci a zopakujeme Izmir. Rozhodně nic nenasvědčuje tomu, že by mezi oběma zeměmi nebo oběma členy NATO mohla vzniknout rozsáhlá válka, jako tomu bylo v roce 1974 na Kypru. Na druhou stranu se mnohé z dříve nemožného stalo reálným. Předpokládá se, že události na Ukrajině přesvědčili Ankaru o slabosti NATO, což by mohlo Turky vyprovokovat k tomu, aby se zasadili o vojenské řešení, když ne v Egejské moři, tak kolem sporných plynových polí ve Středozemním moři. Zatímco Atény kolísají mezi plněním svých závazků v rámci Severoatlantické aliance, včetně dodávek zbraní pro AFU, a snahou udržovat paritu v Egejském moři, Ankara se chová poměrně agresivně. Ano, turečtí představitelé a diplomaté již dlouho a pravidelně používají okázalý orientalistický jazyk. Konec konců minister Kavusoglu je jedním z ideologů panturkismu a neoosmanismu, což znamená návrat bývalých zemí osmanské říše na Balkáně. S každým dalším incidentem v Egejském moři nebo ve vzdušném prostoru nad ostrovy se však jejich rétorika stává nebezpečnější. Řekové mlčí, ačkoliv jejich chování se také točí kolem revanšismu. Malá azijská katastrofa z roku 1922, tedy v uvozovkách Malá azijská katastrofa, se za 90 let proměnila v prvek etnografie a kulinářské turistiky. Všechny názvy restaurací a místních jídel obsahují slovo polis, odkazují na kulturu řeků v Malé Asii. Pouze Konstantinopol se v hovorové řeči nazývala město. Malodo a zjiští řekové, kteří v roce 1922 přežili, neodcházeli ani tak do Řecka, jako spíš do Evropy a Spojených států, příkladem je Onassis, a nikdy neměli velký vliv na zahraniční politiku Aten. Příběh však zůstal zachován. Mimochodem, Řecko se nedávno postavilo proti cenovému stropu na ruskou ropu nikoli proto, že by Rusko milovalo, ale proto, že řecká flotila tankerů tuto ropu převáží. A vznikla dopravní zácpa na Bosporu, kterou zorganizovali turecké úřady, zasáhla právě příjmy Řecka. Významné je, že uprostřed dalšího konfliktu o ostrovy v Egejském moři již několik let neprobíhají mezi Tureckém a Řeckém žádné konzultace o Egejském moři. Konzultace byly v nejlepším případě obnoveny letos v lednu, ale již v létě je narušili další incidenty. Zdá se, že tento konflikt je z hlediska obvyklých diplomatických norem neřešitelný. Geografie sporné oblasti je prostě taková, že zde nefungují obvyklá pravidla mezinárodního práva. V takových složitých případech je nutné hledat nestandardní metody, jako je demilitarizace ostrovů. Pak by ale musela být demilitarizována i část tureckého kontinentálního pobřeží a na to Ankara nikdy nepřistoupí. Najít něco dalšího netradičního je obtížné i z národně historických a etnických důvodů. Samostatným příběhem je uprchlická krize z Ázie a Afriky, která z ostrovů v Egejském moři udělala obrovské překladiště a zmezinárodnila mafii. To je však jen špička ledovce, pod níž se přece jen skrývají historické ambice. Což hrozí přerůst ve skutečný boj. A teď trochu globálněji, i když na prvním místě je Evropa. Na Zvědavci vyšel článek, respektive překlad článku Maxima Kareva. Otázkou je, co udělají. Na konci tohoto článku je poznámka, o níž si myslím, že musí zaznít hned na začátku. Je to poznámka překladatele. Cituji. Článek vyšel na EU EOT SU. Článek vyšel původně rusky, mně se dostal do rukou anglický překlad. Jde tedy o překlad překladu, občas může dojít k nedorozumění. Tak a teď samotný článek. Přijetí rezoluce o uznání Ruska jako sponzora terorismu na NATO by umožnilo USA přehodit část svých závazků NATO na bedra Evropanů. Zatímco se všichni smáli stařeckému šílenství ospalého dědy Bidena, Amerika pod jeho bdělým vedením dokázala využít ukrajinské krize a za devět měsíců SMO dosáhla ohromujících výsledků. Bidenově administrativě se podařilo dosáhnout toho, o co předtím neúspěšně usiloval Donald Trump. Jmenovitě. Zvýšení výdajů evropských spojenců NATO na obranu až na 2%, jak to vyžaduje Charta Aliance. Posílení národního hospodářství, včetně repatriace průmyslové výroby. Oživení ropného a plynárenského průmyslu v USA. Je nespravedlivé, zlobil se Trump hlasitě, že USA nesou lvý podíl na bezpečnostních nákladech v rámci NATO, zatímco Evropané snižují náklady na svou obranu tím, že utrácejí za jiné naléhavé potřeby. Například na podporu slábnoucí ekonomiky uprostřed protikorupčních opatření. Zvýšit výdaje na obranu alespoň o půl procenta uvedl americký líder a na prvním místě se obrátil na Německo. Praktičtí Němci a lakomí francouzi však nesouhlasili s utrácením peněz na cokoliv a dávali sliby, které nic neznamenaly. Navíc ke zvýšení výdajů nebyl žádný pádný důvod. Stojí za to připomenout, že vojenské výdaje nejsou jen rozpočtové výdaje, ale také zisky vojensko-průmyslového sektoru. Je zřejmé, že Trump tím, že požadoval po svých spojencích zvýšení vojenských výdajů, doufal, že tyto prostředky nasměruje do amerického vojensko-průmyslového komplexu, který je stejně jako ropný průmysl ovládán republikány. Prospěch pro USA a Trumpa osobně byl tedy dvojí politický a ekonomický. A pak přišla ruská speciální operace na Ukrajině. Za devět měsíců ruská armáda podle zpráv ruského ministerstva obrany rozemlela obrovské množství vojenské techniky ze sovětské éry, kterou používala ukrajinská armáda. Od tanků a letadel až po ruční granátomety a protitankové střely. Spojené státy si rychle uvědomili, že na to mohou dobře a rychle vydělat začali posílat ukrajinské armádě všechny sovětské zbraně, které byly k dispozici v zemích bývalé varšavské smlouvy. Za prvé Ukrajinci jsou s nimi obeznámeni a není třeba ztrácet čas školením. Za druhé jsou již staré a jejich likvidace stojí víc než jejich darování. A pokud je nedáte pryč zadarmo, ale za symbolický poplatek, nebo ještě lépe za půjčku, ještě na tom vyděláte. Za třetí, a to je nejdůležitější, Místo sovětské výzbroje, kterou dostala Ukrajina, mohou USA dodat nové generaci evropských vůdců jejich novou, relativně moderní, drahou výzbroj typu NATO a konečně se tak zbavit nejrůznějších druhů současné výzbroje. To platí pro obrněná vozidla a letadla. Pokud jde o všechny druhy stingerů, javelinů a podobných hraček, jedná se o samostatný případ. Tyto hračky se prostě okamžitě rozplynuly v rozlehlých stepích nejen Ukrajiny, jako by nikdy neexistovali. Evropané nečekaně zjistili, že kdyby se něco stalo, sami by neměli s čím bojovat. Již předtím poskytli Kyjevu své vlastní omezené zdroje, ale pan Zelenský požadoval stále více. A pak žraloci amerického a evropského vojensko-průmyslového komplexu ucítili velký zisk. Podle listu Wall Street Journal hlavní západní výrobci zbraní, včetně tzv. americké velké šestky, neustále zvyšují výrobu dělostřeleckých a raketových systémů, obrněných vozidel a munice, aby uspokojili rostoucí poptávku vyplývající z konfliktu na Ukrajině. Zejména americká společnost Rayeton Technologies údajně vyzvala své zaměstnance v důchodu, aby zvýšili výrobu přenosného systému protivzdušné obrany Stinger. Tyto raketové systémy Země vzduch, SAM, již dávno dosloužily, potřební specialisté nejsou k dispozici a školit nové je zdlouhavé a zbytečné. Naposledy Pentagon objednal sérii systému Stinger SAM před 15 lety, Další gigant amerického vojenského průmyslového komplexu Lockheed Martin rovněž zvýšil výrobu protitankových systémů Javelin a nyní na pozadí úspěšné PR kampaně svých systémů HIMARS na ukrajinském válčišti plánuje zvýšit produkci obou systémů i raket pro ně až o 60%. Podobné procesy lze pozorovat i o výrobců komunikačních zařízení a bezpilotních letounů závody ve zbrojení začaly. Akcie německého obraného koncernu Rheinmetall od začátku roku 2022 vzrostly dvakrát o 115% a čekají na nové velké zakázky. V březnu německý kancler Scholz líbil vyčlenit 100 miliard eur na přezbrojení Bundeswehru, ale to létě tato částka vzrostla na 200 miliard eur. Podobné oživení vojensko-průmyslového komplexu však můžeme pozorovat i ve východoevropských zemích, kde se zbraně, náboje a další vojenské vybavení prodávají jako zmrzly na létě. Objem zakázek je zde však mnohem menší než ve Spojených státech. Odborníci poukazují na to, že přijetí známé rezoluce NATO, která uznala Rusko za sponzora terorismu, mělo především ekonomický dopad. Za posledních 8 let vydali evropské země spolu s Kanadou na vojenské potřeby celkem 350 miliard dolarů. 21. listopadu generální tajemník NATO Jens Stoltenberg slíbil zvýšit hranici 2 HDP, která byla ještě před několika lety považována za nedosažitelnou. Podle Stoltenberka jsou nyní zapotřebí další investice, především na posílení východního křídla. A rozmístění nových jednotek vysoké bojové pohotovosti. Úroveň 2 HDP by měla být vnímána jako spodní hranice nikoli jako strop našich výdajů na obranu, uvedl generální tajemník při projevu na zasedání parlamentního schromáždění NATO. Přesné údaje budou projednány na samitu NATO ve Vilniusu v červenci 2023. Hlasováním pro tuto rezoluci, která má na rozdíl od podobné rezoluce Evropského parlamentu přesné a poměrně významné ekonomické důsledky země EU znemožňují obnovení vztahu s Ruskem v blízké budoucnosti. A tržní ekonomika nesnese vákuum. Vzniklé vákuum bude okamžitě zaplněno konkurencí. V tomto případě téměř současně s přijetím rezoluce. USA v tichosti zrušili sankce týkající se civilního letectví. A voilà! Podíl francouzského Airbusu v tomto segmentu trhu přechází na americký Boeing. Drobnost, ale pěkná. Rezoluce přijatá shromážděním NATO mimo jiné v blízké budoucnosti umožní Spojeným státům přehodit některé ze svých závazků vůči NATO na bedra Evropanů. Mimochodem, na rozdíl od Evropy USA moudře odmítli přijmout takovou rezoluci na státní úrovni, čímž nalákali evropské prostáčky do pasti. Tato záležitost se však neomezuje pouze na zbraně. Trumpova iniciativa Udělejme Ameriku opět velkou, to je návrat špičkových technologií a jednoduše velkých průmyslových podniků zpět do Spojených států, se za Bidna rozběhla rychlým tempem kvůli protiruským sankcím. Washington nejenže přiměl EU k rozchodu s Moskvou tím, že odmítl levný plyn z Ruska, ale místo toho prodal Evropě svůj drahý LNG. Evropský průmysl tak uprostřed drahých energetických zdrojů ztratil konkurenční výhodu a vážně uvažuje o přesunu do USA, kde je plyn několikanásobně levnější. Například francouzi již za tento plyn platí čtyřikrát víc než za plyn ruský. USA z toho mají dvojí prospěch. Za prvé přímé zisky amerického ropného a plynárenského sektoru, na který Biden po své inauguraci vyvíjel tlak. A nyní se na pozadí monstrózní inflace trochu stáhl. Výsledkem je, že od června letošního roku objem amerického LNG na evropském trhu převyšuje dodávky z ruských plynovodů. A vzhledem k tomu, že severní proudy byly na dlouhou dobu neli navždy zastaveny, je tento stav dlouhodobou perspektivou. Na místo závislosti na plynu z Ruska se nyní Evropa dostala do závislosti na Spojených státech. Podle Financial Times tak celkový čistý zisk veřejných ropných a plynárenských společností v USA za druhé a třetí čtvrtletí, to jest v podstatě od zavedení sankcí, dosáhl 200 miliard dolarů. A je zcela zřejmé, že se o tom z velké části podílejí dodávky LNG do EU. Cena amerického plynu pro Evropany je zhruba 5 až 10krát vyšší než pro samotné Američany, v závislosti na státu. Svůj vliv mají i vysoké ceny ropy, které díky stejným americkým sankcím prudce vzrostly. Za druhé, deindustrializace Evropy, nebo jednoduše řečeno omezení průmyslové výroby a její přesun do jiných zemí, včetně Spojených států, což vytváří skleníkové podmínky pro otevření nových výrobních zařízení. Podle severu politiko proto EU obvinila Washington, že se obohacuje na úkor konfliktu na Ukrajině. Evropští představitelé zuří, že jim Bidenova administrativa prodává zbraně a plyn za nadsazené ceny. Drahé energetické zdroje činí průmyslou výrobu v evropských zemích nerentabilní. Mnoho podniků se již ocitlo na pokraji bankrotu a nejen malé, ale spíše velké závody již měsíce stojí. Především se to týká Německa, hospodářského motoru EU, který, jak Němci přiznávají, byl silný jen díky levnému ruskému plynu. V srpnu navíc Washington schválil zákon o snížení inflace, který dotuje ekologicky orientované výrobce. Na základě tohoto zákona hodlá Bílý dům vynaložit téměř 370 miliard dolarů na přilákání výroby a vytvoření nových pracovních míst doma. Přestože se jedná o jasné porušení pravidel VTO a spravedlivé hospodářské soutěže, přesun výrobních kapacit z Evropy do USA není přirozeným tržním procesem, ale výsledkem přímého zasahování Washingtonu do globálního dodavatelského řetězce, poctivě přiznává časopis Fortune. Americký zákon o snížení inflace není v souladu s předpisy Světové obchodní organizace, uvedl německý vicekantář a minister hospodářství Robert Habeck s tím, že zákon porušuje řadu pravidel. Podle něj jsou v zákoně ustanovení, která zvýhodňují americké společnosti, zejména v automobilovém průmyslu. Podle Paříže a Berlína tak hrozí urychlení deindustrializace Evropské unie. EU se prostě musí naučit bránit sama sebe, trvá na svém francouzský minister financí Bruno Lemar. Velké státy si navzájem nedávají žádné ekonomické dárky. Protesty Evropanů se však Washingtonu vůbec nedotýkají. Obchod je válka. Britské vydání Financial Times uvádí, že zákon o snížení inflace poskytuje dotace ve výši 600 až 800 milionů dolarů továrnám a závodům na území Spojených států. A v Německu představují stimulační opatření pouze 158 milionů dolarů. Na tomto pozadí se samozřejmě německé firmy začínají stěhovat do USA, což znamená pokles příjmů státního rozpočtu a vyšší nezaměstnanost v Evropě. Tedy nové rozpočtové výdaje a zvýšené sociální napětí. Nejhůře je na tom německý chemický průmysl, protože plyn není jen energie, ale také surovina. Vysoké ceny energií nás vyvádějí z kurzu, říká Wolfgang Grosse Entrup, šéf svazu chemického průmyslu. Podle něj existuje extrémně vysoké riziko, že se pomoc německé vlády na chemický průmysl jednoduše nedostane. Bez zavedení cenového stropu vláda nesmyslně souhlasí s deindustrializací, řekl a varoval, že pokud se zhroutí chemický průmysl, zhroutí se i další odvětví. Pro Německo jako místo pro podnikání by to mohl být knockout, řekl sebevědomě Entrup. Ve Francii, kde jaderná energetika silná a závislost na plynu mnohem nižší, není situace o mnoho lepší. Bruno Lemar, vyjádřil škody, které by Francie utrpěla v důsledku amerických iniciativ. Podle nejkonzervativnějších odhadů by ztratila 10 000 pracovních míst v průmyslovém sektoru a snížila investice o 10 miliard eur. Podobná nelihorší situace v Itálii, která je po Německu a Francii třetí největší ekonomikou EU. Mimochodem, Francouzští průmyslníci se nedávno setkali s prezidentem Emmanuelem Macronem, který se snažil přesvědčit, aby nepřesouvali výrobu na druhou stranu Atlantiku. Samotné přesvědčování však k vyřešení problému nestačí. Potřebujeme podmínky, které nebudou horší než v USA, a to vyžaduje obrovské investice. Podle samotných Evropanů je vzdání se ruského plynu a ropy stálo 283 miliard eur ročně. A to při současných cenách. Deindustrializace zasáhla i mlžný Albion, kde 80 HDP tvoří služby a finanční sektor. Například německá automobilka BMW přesunula svou továrnu na výrobu elektromobilů Mini z Oxfordu do říše Středu. Japonská Honda zavřela svůj poslední závod. Nedávno vyšlo najevo, že američané levně kupují britské firmy ve vojensko-průmyslovém komplexu a okamžitě je nechávají zkrachovat. A proč by Washington potřeboval konkurenci zejména z bývalé metropole? Drahé energetické zdroje činí zábavní průmysl a cestovní ruch, tedy služby, které tvoří lví podíl britské ekonomiky, nerentabilními. Maďarsko, které bylo původně proti vzdání se ruských energetických zdrojů, okamžitě pojmenovalo věci pravými jmény a poukázalo na hlavního vyníka a příjemce energetické krize v Evropě – Spojené státy. Recesní trend v Evropě je pro americkou ekonomiku dobrou zprávou a vypadá to, že Amerika z něj dokázala profitovat, řekl Peter Ziarto, šéf Maďarského ministerstva zahraničí. Kromě toho si evropští byrokraté tančící podle not USA vyslechli i svou porci kritiky. Podle ministra je situace v Evropě žalostná, protože Evropská komise spíše brání přílivu investic do zemí EU. Byrokraté EU se obávají, že v důsledku toho budou evropské podniky čelit téměř neúnosnému tlaku a budou nuceny realizovat nové investice spíše ve Spojených státech než v Evropě, citoval server Politico 24. listopadu pod podmínkou anonymity vysoce postaveného evropského úředníka. A jak bude Evropa reagovat na nesnesitelný tlak USA? Možná zavede další balík sankcí proti Rusku. Ten desátý jubilejní. Pro jistotu. Teď přejdeme k americko-ruským vztahům. Z armádního magazínu čerpal portál CZ24 News, když otiskl článek Americká panika kolem ponorky Belgorod z Poseidony. Rozhodně potvrzuje bývalý velitel severní flotily admirál Vyacheslav Popov. Jejich obavy jsou pochopitelné, Protože sami takovou ponorku nemají. Belgorod je něco, před čím se nemohou chránit, proto jsou Američané podráždění. Ve Washingtonu si totiž zvykli, že směr vývoje určují oni. V tomto případě se však Rusko ukázalo jako silnější. Americká média se aktivně věnují novému ruskému ponorkovému křižníku Belgorod, který nese ponorkové bezpilotní letouny Poseidon. Ale toto její hodnocení se spíše podobá panice, řekl předseda prezídia všeruské organizace Důstojníci Ruska, hrdina Ruska, generálmajor Sergej Lipovi. Jak daleko USA zašly při konstrukci zbraně podobné ponorkovému dronu Poseidon? K tomu mají ještě daleko. Jinak v nejbližší době američané nic podobného mít nebudou. Ale ani my nebudeme stát na místě, budeme se nadále zlepšovat. Doufám, že jaderná ponorka Belgorod nebude jediná ve své třídě. Objeví se také zástupci projektu 09852, kteří budou plnit úkoly zachycení potenciálního agresora. Jejich cílem bude obrana a ochrana, říká Popov. Generál Major Lipový dodává, že ponorka zvláštního určení Belgorod děsí Američany nebezdůvodně. Vždyť nikdo na světě nemá jeho obdobu. Jeho zvláštností je, že Belgorod má torpéda s atomovou hlavicí Poseidon, která mají neomezený akční rádius. Navíc se jedná o nehlučnou ponorku, jejíž odhalení je prakticky nemožné nepozorovaně může ležet v autonomním režimu někde na mořském dně až 10 měsíců a jeho torpéda mohou plout po určené trase a dorazit na libovolné cíle na země kouly. Poseidon je v podstatě autonomní neobydlené ponorkové vozidlo, které se může pohybovat pod vodou rychlostí 200 km za hodinu. Američané nazývají Poseidon atomovým megatankerem, který dokáže na cíl dopravit hlavice o síle několika megatun. Hovoří se o jeho rozměrech 2 metry v průměru, 20 metrů na délku. Poseidon má unikátní atomovou pohonou jednotku, masivní reaktor, který je zároveň velmi kompaktní. Její hlavice má velmi vysokou ráži. Poseidon exploduje pod vodou, zpočátku vytvoří obrovský techtýř a poté se zvedne vlna tsunami ve výši asi 50 metrů. K zaplavení Anglie stačí dvě nebo tři taková torpéda. Dva takové drony stačí na to, aby spláchly celé Japonsko. A kdybychom použili celý palebný průměr Belgorodu, což je šest torpéd, byly by celé státy i s okolím spláchnuty, řekl Lipovi. Američtí novináři připomínají, že Poseidon lze vypustit ze vzdálenosti stovek kilometrů. Atomové torpédo by prorazilo pobřežní obranu a pohybovalo by se po mořském dně. Poseidon je bezhlučný, žádný radar ho neslyší. Ve svém systému bude mít program, který dokáže oklamat protivníka včetně toho, že v případě potřeby obletí země kouly, ale dorazí na místo určení a tam exploduje. Nikdo ho nebude moci zachytit. Neexistují prostředky, které by se mohly vyrovnat proti raketové obraně na moři. To znamená, že ani jedna protiraketa nemůže toto torpédo dostihnout a zneškodnit, řekl admirál Vyacheslav Popov. Generálmajor Sergej Lipovský tehdy upozornil, že hysterie kolem ponorkového křižníku Belgorod, který nese bezpilotní letouny Poseidon, má nejen odvrácenou stranu, ale i drzost. Ve Spojených státech se daňoví poplatníci horlivě snaží vyčlenit další dodatečné prostředky do rozpočtu amerického ministerstva obrany. V jejím čele stojí výzvy k soustředění všech sil na konstrukci podobné zbraně. Poslední otázka, kterou redaktoři Moskovský komsomolec položili oběma specialistům, zněla, v jakém případě by Poseidon mohl být nasazen jako torpédo soudného dne. Oba vojenští specialisté se na odpovědi shodli. Údajně by to mělo být, až zjistíme atomový útok na naši zemi. Pak prý přijdou na řadu nejen atomové ponorky, ale také pozemní a letecké zbraně soudného dne. To vše zajišťuje bezpečnost našeho státu. Tomu se říká jaderné odstrašování. A nyní se podíváme na Ukrajinu prostřednictvím CZ24 News za použití Sputniku jako zdroje. Nejvyšší soud Ukrajiny zrušil rozhodnutí o nacistické symbolice SS Halič, tedy SS Galicien. Nejvyšší soud Ukrajiny nespatřil v symbolice divize SS Halič příslušnost k nacismu, oznámil portál strana UA s odvoláním na advokáta Ukrajinského ústavu národní paměti. Nejvyšší soud udělal tečku za dlouhou soudní epopejí iniciované ještě před pěti lety, oznámil advokát Vyacheslav Jakubenko. Portál podotýká, že v roce 2020 soud první instance na Ukrajině uznal za nezákonné počínání Ústavu národní paměti, který odmítl uznat symboliku divize za podléhající zákazu použití nacistické symboliky. Nyní bylo toto rozhodnutí nejvyšším soudem zrušeno. Prezident Ruska Vladimir Putin označil v dubnu za ničemi Ukrajince, kteří nosí vojenský stejnokroj s nášivkami divize SS Halič, a také prohlásil, že lidé, kteří sympatizují s nacisty, musí pochopit, že Ukrajina je pro západ nástrojem pro dosažení svých cílů. Divize SS Halič, tedy divize SS Galicien, byla sformována 28. dubna roku 1943 a existovala až do léta následujícího roku, kdy ji rudá armáda rozdrtila u města Brody v okolí Lvova. Vojáci divize páchali válečné zločiny proti pokojným obyvatelům, Zúčastnili se mimo jiné zničení polské vesnice Huta Pienacka, kde bylo zavražděno přes 500 lidí. Vojska SS, do jejíž složení divize Halič patřila, byla na rozhodnutí norimberského tribunálu uznána za zločineckou organizaci. Tato informace je zveřejněna výhradně za účelem informování. A má za cíl odsouzení nacizmu v jakýchkoliv jeho formách a projevech. A teď politiko EU. Maďarsko vetuje pomoc Ukrajině. EU hledá alternativní řešení. Premiér Viktor Orbán se rozhodl hrát tvrdou hru a využil nutnosti svého souhlasu s pomocí Ukrajině jako páky k zajištění svého podílu na fondech EU na obnovu. Maďarská vláda v úterý zablokovala dohodu o balíčku pomoci Ukrajině ve výši 18 miliard eur, což donutilo Evropskou komisi a ostatní země EU hledat alternativní řešení, které by Kijevu zajistilo, že v lednu dostane tolik potřebné finanční prostředky. Komise se bude zabývat tím, jak poskytnout Ukrajině potřebná řešení, již od ledna uvedl komisař EU pro rozpočet Johannes Hahn během veřejného zasedání ministrů financí bloku. To by znamenalo něco na způsob tzv. posílené spolupráce, což je právní cesta, jak se vyhnout vetu, uvedli představitelé EU. Toto řešení by však vyžadovalo, aby země EU poskytly národní záruky na odposlechy, které v některých případech musí schválit parlament, což by mohlo nějakou dobu trvat. Maďarský premiér Viktor Orbán se rozhodl hrát tvrdou hru a využít nutnosti svého souhlasu s pomocí Ukrajině jako páku k zajištění svého podílu na financování EU a obnovy. EU se snažila zadržet některé finanční prostředky určené Budapešti kvůli porušování zásad právního státu. Úterní maďarské veto znamenalo, že rozhodnutí o všech ostatních dokumentech na programu jednání ministrů financí o minimální sazbě daně z příjmu právnických osob, kterou Budapešť rovněž blokuje, o maďarském plánu obnovy a souvisejících grantech ve výši 5,8 miliard eur, a o rozhodnutí zmrazit 7,5 miliardy eur z fondů EU pro Maďarsko kvůli problémům s korupcí byla odložena. Balíček se nám nepodařilo přijmout jako celek, ale nenecháme se odradit, uvedl český minister financí Zbyněk Stanjura ve funkci předsedy shromáždění ministrů financí. Naší ambicí zůstává, že v lednu začneme Ukrajině vyplácet peníze pověřil radu, aby pracovala na řešení podpořeném 620 členskými státy, které by obešlo veto Maďarska. České předsednictví nyní musí rozhodnout o dalším postupu, o případném novém samitu ministrů financí později v prosinci, jako možný termín se uvádí 12. prosinec, nebo o eskalaci této otázky na zasedání vedoucích představitelů EU v polovině prosince. Vlády zemí EU musí zaujmout stanovisko ke zmrazení finančních prostředků EU pro Maďarsko do 19. prosince. Orbán musí do konce roku přijmout plán obnovy, jinak riskuje, že přijde o 70 z dotací ve výši 5,8 miliardy eur. V úterní nadstavbě monitoru jsme tu měli něco o britském zdravotním a sociálním programu. Tak se podívejme do Británie ještě jednou, a i tentokrát to bude mít něco společného s péčí o občana. V Británii v jednom z velkých měst začínají testovat de facto klimatické lockdowny pro tamní obyvatele. Chcete si vyjet autem mimo město víckrát, než je povoleno? Vláda říká ne. Na jedno auto budete mít povoleno jen 100 cest mimo svůj domov. Cesty budou kontrolovat kamery. Vítejte v blížícím se orvelovském světě. Ano, to říká díky svému zdroji server otevři svou mysl. Na něm je umístěno video, které je opatřeno českým dubbingem, takže bude jednodušší vám to pustit přímo. Pokud se někomu nebude líbit kvalita nahrávky, pak se omlouvám, lepší jsem nedokázal zajistit, ale myslím, že to na podstatě věci nic nemění. Titulek: Pouze 100 cest autem ročně mimo město. Británie plánuje klimatické lockdowny. Vzpomeňte si, jak média tvrdila, že klimatické lockdowny jsou jen konspirační teorií a Indie je pak stejně zavedla. Nyní byly de facto vyhlášeny klimatické lockdowny pro jedno z velkých britských měst. Ano, skutečně to dělají. Rada hrabství Oxford se chystá vyzkoušet systém, podle kterého budou obyvatelé města rozděleni do sedmi zón, přičemž pohyb autem mezi zónami bude omezen na 100 cest ročně. V plánu je použít kamery pro rozpoznávání spz k vymáhání klimatických lockdownů. E-brány na silnicích do města a z města omezí lidí v jejich vlastní oblasti, pokud překročí přídělový limit na cestování. Obyvatelé budou moci tuto oblast opustit pouze stokrát za rok. To jsou jen dva dny v týdnu a jsem si jistý, že po zavedení bude tento limit ještě snížen. Budou potřebovat zvláštní povolení rady, která rozhodne, zda jsou tyto cesty nezbytné. Každý bude muset zaregistrovat svůj vůz u místních úřadů, aby mohl být sledován. Co když musíte do zaměstnání dojíždět mimo město každý den nebo jen třikrát týdně? Vláda říká ne. To je de facto klimatický lockdown. A pokud máte dvě auta, budou počítána jako jedno, což znamená, že budete muset své cesty rozdělit. Dvě auta, 50 cest každý. Tři auta, 33 cest každý. Rada vyhlásila tuto politiku minulý rok, když byla zvolena, ale až nyní zjišťujeme skutečný rozsah tohoto drakonického opatření na kontrolu populace. Ve stylu komunistických vnitřních hranic, vnitřních pasů a to vše ve jménu záchrany planety. Chtějí to zavést do roku 2024, ale zkoušky mají začít již brzy. Oxford Mail uvádí, že místní úřady trvají na tom, že kontroverzní plán se uskuteční, ať se to lidem líbí nebo ne. Budete smět jezdit mnohem méně a budete šťastní. Pamatujete na ty nejteplejší teploty, které kdy byly zaznamenány na letišní ploše v červenci? Meteorologický úřad nyní kamenuje dotazy ohledně svých pochybných měření, při kterých byly zaznamenány vysoké teploty, zatímco po runway se proháněly stíhačky, ale pak během minuty klesly o více než půl stupně. Prostě si vymýšlet blbosti a pravidelně lhát veřejnosti, aby to všechno ospravedlnili? Jo, proč by se tím nechali zastavit? Vždyť je to pro vyšší dobro. Tak co myslíte, kdy to přijde k nám? Do té naší krásné kolonie. Pomalu se blíží závěr dnešního monitoru a tak tu máme poslední příspěvek. Autorem toho dnešního, jako již poněkolikáté, je Jindřich Kulhavý. Politická kultura v Čechách rovná se nula. Praha 6 opět negativně zaparila a její vedení získalo po nějaké době trofej za největší míru idiotismu projeveného veřejně. Maršala Koněva na místě památníku věnovaného jednomu z osvoboditelů Československa od německých i jiných nacistů nahradil paskvil napodobující údajně odporného hajlujícího skřeta z tváří ruského prezidenta Putina utahujícího plynový kohout. Jde nejen o ubohost autora tohoto pseudodíla, ale též o naprosto odpornou radniční demonstraci vlastního egoismu a ukázku ignorace skutečnosti, kterou je rozdělení společnosti na proukrajinské idealisty a realisty uvědomující si skutečný stav věci. K samotné soše, tedy dáli se ta slátanina tak pojmenovat. Vladimír Putin rozhodně není pokroucený skřet, ale spíše významný a na většině planety uznávaný světový politik udržující se v dobré kondici, což nelze říci například o americkém prezidentovi Bidenovi. Znázornění utahování plynového kohoutu je trapnou neznalostí skutečnosti, kterou je převzetí této role představiteli EU i našeho státu, případně teroristů, kteří napadli plynovody Nord Stream 1 a 2. Takže kdyby měl skřet tvář Fialy či Lejnové, byla by to v celku reálná kopie skutečných vyníků nedostatku plynu v Evropě. Nejhorším přešlapem je však styčená paže připomínající hajlování nacistů. To vzhledem k tomu, že jedním z důležitých úkolů speciální ruské vojenské operace denacifikace Ukrajiny. Při přihlédnutí k mnoha záběrům nacistickými symboly potetovaných ukrajinských zajaců je to oprávněný cíl. A protože nejvyšším vojenským velitelem ukrajinských jednotek je prezident Zelenský, pak tvář hajlujícího střeta by měla vypadat jako jeho. Protože autora trpícího nějakým zvláštním pocitem vlastní výjimečnosti neznáme a tento jeho dar Ukrajině bereme jako mentální nedostatečnost a určitý druh žitolezectví, které se nám jednou ve zlém vrátí, jeho osobu můžeme ignorovat. Co však přehlížet nelze, je chování vedení Prahy 6, která nejdříve odstranila sochu hrdiny druhé světové války, aby ji poté nahradila něčím, co musí každého myslícího člověka urazit. Můžete si o Putinovi myslet cokoliv, ale ve skutečnosti je to prostě světová persona, která se jako jedna z mála vzepřela americké rozpínavosti. K tématu nulové politické kultury nesmíme zapomenout na žeporyjský fenomén jmenující se Pavel Novotný. Starosta městské čtvrti, hostící jak premiéra Fialu, tak i oba zásadní aspenské kandidáty na prezidenta Petra Pavla a Danuši Nerudovou, je pro většinu inteligentních lidí tupým provokatérem zvláště když tvrdí cosi o tom, že druhou světovou válku začali Rusové a Němci před nimi bránili Evropu. Pro Řeporie možná dokáže mnohé díky svému poklonkování mocným zařídit, ale svým chováním na veřejnosti, také trapnými výroky a předváděním se pouze zvýrazňuje mizerný charakter a vrozené komedianství násobené ignorací dějin a reálného stavu. Mentální úroveň jeho hostů odpovídá té jeho, takže není překvapivé, kdo se prezentuje společnou fotkou s ním. Na naší politické scéně je však jen jedním z mnoha exotů a je naší vinou, že se tito lidé vyšpahali tak vysoko. Stejným primitivismem v jiném balení se prezentuje mnoho dalších, včetně předsedů Senátu i Parlamentu České republiky, většiny členů vlády, a solidního počtu v médií pracujících zaměstnanců. Tady bychom vyzdvihnuli Eclera, Šafra a Doležala, ovšem ta řada je mnohem delší. A do třetice se musím zmínit o Vojinovi Jasánkovi neboli, jak se říká ministrovi zahraničí Lipavskému. Tento žáček na vysokém postu nadělal za dobu svého působení ve vládě České republice více škody, než se to povedlo několika ministrům zahraničí za posledních sto let. Nejnovějším jeho počinem je snaha vysvětlit africkým státům spolupracujícím s Ruskem závadnost jejich přístupu. Bývalé francouzské, britské, španělské a německé kolonie už mají dost nadvlády západu a přistupují k Rusku jako potenciálnímu či reálnému partnerovi. Navíc v Africe hodně investuje Čína, což je další nepřítel EU a USA, takže na Lipavského názory nebude asi nikdo zvědavý. Pro nás dělá junior ve funkci šéfa diplomatů především ostudu a chová se hůře než slon šlapající ve vzácném porcelánu. Napravit chování fialové vlády bude velmi náročné. Blíží se doba, kdy se od vycucnuté České republiky odvrátí všichni s Němci v čele a budeme začínat od úplné nuly s množstvím Ukrajincům přebírajícím zbytky českých firem, jinak však úplně osamoceni, zadluženi a v chudobě. Fiala dokázal z kdysi samostatné České republiky udělat zemi páté kategorie, která bude se závistí pozorovat prosperující Maďarsko. Vše výše uvedené, při čem jsme vynechali média, jejíž stupeň proliberálního liberálního dosahuje neskutečných výšin, je smutným vyústěním politiky Evropské unie a výsledkem poskytování důvěry politikům, které de facto občané vůbec nezajímají. Buď liberálům přizvukujete a volíte, pak jste aspoň v období voleb vítáni, a nebo jim oponujete a jste lovenou zvěří pro ministerstvo pravdy, rozuměj vnitra. Pro média dezoláty a méněcenými, navíc jen těžko trpěnými parazity a pro ideologii s manipulovanými příznivce pětikolky ruskými šváby. Dá se s tím žít, nikoli však radostně a s optimismem. Česká republika dosedla díky personálnímu nedostatku kvalitních politiků a vůdců na pomyslné dno, z něhož odrazit se nemusí povést velmi dlouho. Nám už nikdo nepomůže na to, abychom si pomohli sami, momentálně nemáme. Toto nedopadne dobře. Naše cestování mediálním světem pomalu končí. Čas dnešního monitoru se nachýlil, neb se přiblížila osmá a za chvíli tu budete mít Tomia Okamuru. Ovšem než skončíme, tak tu mám takovou malou informaci. Někoho potěší, někoho ne, inu takový už je život. Příští týden ani začátkem toho dalšího monitor neuslyšíte. Ten se vám ozve, nestalen se něco vysmajor až 22. prosince, tedy dva dny před Vánocemi. Ale zase na druhou stranu, aspoň si ode mě odpočinete. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia s vámi až do čtvrtka 22. loučí, ovšem dáli Bůh a cenzor, Ivan Votava. Naschledanou.